Hlavním podporovatelem projektu SvobodaCast se stala zlínská půjčovna filmové techniky Rentalia, která zaštítila vše možné vybavení k tomu, aby podcast mohl vznikat v té nejvyšší možné kvalitě. Kdybyste i vy měli v hlavě nějaký zajímavý nápad, projekt, anebo jen potřebovali půjčit filmovou techniku, neváhejte se na tuto zlínskou firmu určitě obrátit. Já vám děkuju moc a užijte si celý podcast. Už 8. rokem se pohybuje v odvětví social media marketingu a pomohlo stovkám firem a podnikatelům v jejich rozvoji. Mezi tyto firmy patří například i Dáme jídlo nebo Evropa 2. Mým dnešním hostem a také 6. hostem SvobodaCastu je Darek Golebiovský. Darku, čau. Ahoj, čau. Čau, díky za pozvání. Jaká byla cesta jinak? Do Zlína? Dlouhá. Jo? Tak doufám, že to bude stát za to. Bude to určitě stát za to. Já jenom bych tady rád ukázal, ono to nepůjde vidět teda na kameru, ale když tady mám tady ten obrázek, jestli to vidíš na dálku, já vyjmenuji jenom nějaký ty firmy. Jo. Dáme jídlo, Citroen, Alpine Pro třeba a tak, povolíme se o tom ještě za chvilku, ale asi bych začal u těch raných začátků tvých. Jaký to vlastně bylo, protože ty jsi mě popisoval ty tvoje začátky jako takový dost krušný období, že vlastně to bylo z nuly, jako dá se říct, vybudovaný, tak jak zpětně, jako retrospektivně. No, ty začátky byly, musím říct, zajímavý, hlavně myslím si, že mě to k tomu marketingu směřovalo tak celou dobu, protože já když si vzpomenu už jako na začátky na střední škole, tak prostě já jsem vždycky nosil v hlavě takovou vizi, že chci si moc ovlivnit svůj příjem a chci zkrátka jako pomáhat lidem, takže pak, když se to tak nějak všechno do sebe sešlo, tak ten marketing, si myslím, že bylo to správné jako rozhodnutí. Já ještě v sobě mám takovou vlastnost, jako že jsem docela empatický člověk, což mi dává možnost jako rozumět, si myslím, víc lidem. A rád se s nima bavím, naslouchám, díky tomu chápu, co třeba je jakoby trápí a podobně. A tohle všechno se pak dá jako použít do toho marketingu. Takže tady ta vlastnost mě jako provázela na začátku té kariéry asi nejvíc a využil jsem ji, jako, troufám si říct, na maximum. Takže tohle asi k tomu, no. A když popíšeš ještě to, jak jsi jako začínal z nuly na to, jaký byl tvůj, nebo z nuly, jak jsi začínal z té nuly, jak jsi vlastně měl tu kancelář, nebo tak úplně jako říkal jsi v bídným prostředí, tak jasně. Jak to probíhalo? Ale to byl úplný punk, protože na začátku člověk, když začíná a rozjíždí se mu to pomalu, tak samozřejmě chce mít nějakou kancelář, že jo, nechce sedět jenom doma, protože třeba první půl rok jsem seděl doma a to si opravdu začne zahrávat s tvojí myslí, protože prostě od rána do večera sedět u notebooku není to dobrý. Tak jsem si našel kancelář, no bylo to jako, byla to spíš kancelář, byl to zakopaný sklep, někde vlastně dvě patra v přízemí, kde bylo vlhko, rozjelo se mi tam zase astma, kterýho jsem se úspěšně jako zbavil jako mladý, tak tady se mi zase vrátilo díky podnikání. A vlastně jako do 3 měsíců jsem zpozoroval, že tady to není ta správná cesta a díky tomu jsem se tak nějak uvědomil, že ten odraz toho, kde jsem, jako v té kanceláři, v tom sklepě, takže nechci, aby to takhle bylo jako na pořád, takže to byla velká motivace, jak do toho ještě víc šlápnout a díky tomu prostě jsem si začal víc podnikat nějakých kroků k tomu, abych se našel lepší klienty a pak díky tomu i třeba lepší prostory pro to podnikání. Takže už v té době vlastně něco dělal? Jasně. To už vlastně byly takový ty začátky, kdy člověk jako nabízel tu aktivní správu třeba sociálních sítí, marketingu, takže tam už byly nějaký. Pamatuješ si jako nějakýho víc, když to řeknu, jako signifikantnějšího klienta nebo někoho, kdo jakože ti to tak jako prorazil nebo koho získal, kdo tě oslovil? To je dobrá otázka. Já si myslím, že asi největší průraz pro mě bylo, když mě oslovil dánský startup Warm Music, tak to bylo opravdu něco, čeho jsem si strašně vážil, protože najednou člověk spolupracuje se zahraničním klientem, ještě ze Skandinávie, takže úplně něco nového, jiný přístup. A ta spolupráce pro mě byla průlomová v tom, že jsem si jako do té doby, jak bych si nevěřil úplně v těch svých skillech, ale tady ta spolupráce mi ukázala, že prostě můžu pomoct i vlastně takhle úspěšnému startupu, který působí po celém světě, jo, že má přesah jako do světa.
A když pak vlastně mi přišly zprávy, hele, moc děkujeme za poslední vlastně 6 měsíců spolupráce, jsme díky tobě navýšili 3x ROAS, což je návratnost investice, tak jsem si říkal, jo, tak teď to asi můžu fakt rozjet jako naplno. A od té doby se začalo dařit ještě více. Začaly přicházet projekty jako Comic-Con, Dáme jídlo, teď vlastně Liftago a další klienti. Když ještě, když nastínil ten zahraniční projekt, ten VAR Music, tak mě by u toho zajímalo, jaký je, protože vím sám, že když mám například mluvit anglicky nebo něco podobného, víš, tak jakože když bych něco moderoval v angličtině nebo něco, tak je to úplně jako jiný svět. A že vlastně si říkám, jaký je kontrast mezi tím to dělat tady v Česku, ten marketing, a pak pracovat s těma lidma v zahraničí. Hele, bylo to asi nejzajímavější v tom, že když řekneš svoji cenu, tak s tebou nikdo nesmlouvá. Že fakt jako to bylo, hele, chci tolik, ano, v pohodě, jdeme do toho. Jo, zatímco tady v Česku opravdu... Něco nevíc za levno, že? No, musíš si to jako častokrát obhajovat. Minimálně, když začínáš, tak si myslím, že to je situace každého freelancera i prostě třeba možná i začínající agentury, kdy se musí tak obhajovat. Jo, já už teď teda se neobhajuju, prostě kdo samozřejmě nechce spolupracovat, ten jako tam nespolupracujeme, ale ty Dánové vlastně mi ukázali, že je to úplně v pořádku říct si svou cenu a prostě jako mít ten souhlas a o to víc tě ta spolupráce baví. A kromě těch zmíněných Dánů, tak si vlastně spolupracoval, nebo nevím, jestli ještě spolupracuješ s dubajskými řetězy, nebo s dubajským řetězcem luxusních barbershopů? Tam to musím uvíct na pravou míru, to bylo vlastně ve spolupráci s agenturou Business Factory, kterou jsem si prošel tou spoluprací asi po dobu roku a půl. Myslím si, že se řadí k jedním z nejlepších agentur u nás vůbec v Česku s přesahem do světa, mají pobočky taky jako vlastně po celém světě a díky ním jsem právě měl možnost spolupracovat na tady těch projektech v zahraničí. Jo, jako je 1847 for men, jo, což je opravdu luxusní dubajský řetězec pro chlapy, kde ten střih jako stojí tisíce a tisíce. Takže tam to byla taky skvělá zkušenost, hlavně dubajský trh funguje úplně jinak než český, je daleko je daleko jako přísnější to v tom, jakou kreativu třeba můžeš ukázat lidem. Musíš tam být daleko víc jako konzervativnější. Ale bylo to super i z technického hlediska. Já nemyslím, chci zacházet. Konzervativnější fakt? Tak tam vlastně jako si pamatuju, že když jsme jednou navrhli nějakou kreativu, kde bylo vidět jako nějaká kůže jako na ženě, že byla ani ne v plavkách, ale prostě měla jako... Jo, jasně. Jo, tak to byl velký problém. My jsme to samozřejmě neuvědomili v tu dobu. Tak to bylo třeba velký ponaučení. Takže naučíš to zase vnímat jinak, ale ten trh je samozřejmě zajímavější, protože tam žijou opravdu ty lidi, kteří jsou třeba i movitější, můžeš se v tom víc, jako v tom marketingu, můžeš si s ním víc vyhrát. Jo. A kdybys chtěl jako víc technických třeba parametrů, tak v čem to bylo jiný, takže tam jsme měli opravdu možnost tady těma klientama jít dopodrobna, že jsme doměřovali třeba offline konverze, jo, což už je velká technika, ale je, nevím, chci zacházet takhle dopodrobna. Jestli chceš. Já... Jo, no jenom abych ti dal prostě nějaký přehled, o čem to je. Takže zkrátka, když se někdo objedná do kosmetického salonu, tak to by jakoby v té online platformě, přes kterou spravuješ ten marketing, což může být třeba business manager pro Metu, pro Facebook, Instagram, tak se načte jakoby konverze, což může být třeba nákup, rezervace. Jo, ale vlastně s tady těma klientama to bylo dost pokročilejší v tom, že jsme doměřovali i takzvaný offline konverze. Což znamená, že jsme doměřovali i to, kdo opravdu reálně přijde do těch barbershopů a pak jsme jakoby ty data vzali k sobě, co ukazuje vlastně ta Meta, ten business manažer, a co se stalo reálně jakoby v tom jejich barbershopu, spojili jsme to a díky tomu jsme měli právě jako přehled o těch pravých konverzích. Jo, takže tady to bylo zase technicky velice zajímavé. To znamená srovnání vlastně, nebo jako poměr mezi tím digitálním světem a tím normálním, kolik tam. Přesně. Jo, a to si myslím, že dneska je jako velký téma toho. A je to už i v Česku tady toto jako... Samozřejmě. Je to už dnešní ale, téma. Jenže v Česku není tolik klientů, kteří by třeba investovali tolik peněz, aby to opravdu dávalo smysl, protože tam musíš mít větší vzorek dat, aby to dávalo smysl. Jo, opravdu, že nemůžeš tam porovnávat stovky konverzí, ale spíš jako třeba tisíce, aby to dávalo smysl.
A ještě ten dánský trh versus ten Dubaj, to musí být úplně jako taky jiný svět, ne? To je vlastně, že jsem tam dělal jiný biznisy, jo? Takže to nechci porovnávat jakoby takhle tím chováním, ale určitě jako Dánové nám jsou stokrát podobnější, jo? Jako i v tom jako chování a jako na tu Skandinávii vzpomínám velice, velice dobře. Dostaneme se k tvé aktuální marketingové kariéře, když to tak nazvu. Ty jsi vlastně CEO agentury Gorilla Space, založil si 10. března 2023, to jsem se tak jako prodral nějak tím, takže nějakých 7-8 měsíců zpět, co jsem počítal, doufám, že to mám dobře. A základní tvůj kapitál byl 20 tisíc, je to fakt jako tak, nebo to tam bylo uvedený? To je prostě uvedený, jako když zakládáš SROčko, tak tam dáš nějaký základní kapitál, takže tam jsme dali 20 tisíc. Jo, ale začínal jsi jako fakt třeba s menším, jakože nechci, aby si to říkal asi přesně, ale jako začínal jsi s menšíma penězma, jako dejme tomu třeba, jako bylo to třeba do 500 000 nebo tak asi. No, dejme tomu, jako je tam, zkrátka ten marketing děláš 8 let, takže samozřejmě máš nějaký rezervy, máš tam nějaký polštář, ale do té agentury v tom je vlastně skvělý jakoby online marketing, že ty děláš službu, takže ty vlastně máš klienty a můžeš tam lehce ovlivnit tu cash flow, aniž bys musel investovat do začátku třeba miliony. Jo. Takže tam je to velice nápomocný. A tu marketingovou agenturu, co jsi založil, tu teda tu Gorilla Space, tak ti klienti, jako je Dáme jídlo a tak, se navalovali vlastně až jakoby na tady tu agenturu, nebo to už bylo právě předtím? Ty jsem měl předtím, jo. Třeba Dáme jídlo právě přišli za mnou ještě jako za freelancer. Takže na tom se dalo stavit vlastně. Přesně tak. A hlavně jako agenturu si zakládáš, protože chceš udělat nějaký kariérní taky už jako postup, nechceš být jenom freelancer a hlavně je to tím, že to know-how, které jsem jako nazbíral, tak chci začít předávat ve větším. A ty jako freelancer jsi časově omezený a nemůžeš to dávat tak jako v té míře, ve který bys chtěl, a proto ten krok k té agentuře. Jo. S čímž mám třeba velkou radost, když bych měl dát ten kontrast opravdu freelancer versus agentura, tak teď ta Gorilla Space, já si užívám a baví mě to, že my opravdu dokážeme předávat to know-how a nejenom z toho technického hlediska, protože abych ti dal nějaký kontrast toho, jak to funguje, tak když třeba přijde někdo za freelancerem, tak freelancer je často a nejenom freelancer, jako setkal jsem se s tím i u spoustu agentur, takže má jenom ten technický vhled do biznisu. Jo, osloví tě klient a ty vidíš jenom to, jo, nastavím prostě Facebookovou reklamu, pak tomu klientovi přijdou nějaký tabulky, ve kterých se nevyzná, plný jako čísel, jo, tady máte měsíční report a ten klient neví, co s tím. No a mě teď na té Gorile baví, že já, jak jsem nasál jakoby to know-how za těch 8 let, tak opravdu já nejdřív se snažím vždycky prorazit to, aby jsme chápali ten biznis toho klienta. Protože teprve, když chápeš ten biznis toho klienta, tak se můžeš přesunout a pochopit cílovou skupinu toho klienta. A když chápeš cílovou skupinu toho klienta, tak teprve můžeš pochopit její motivaci a potřeby, proč si něco chtějí jako koupit. A když chápeš tady to, tak teprve se přesouváš do té exekutivy. Toho, že vymýšlíš na to tu kreativu. Jak teda propojit ty jejich potřeby, ty cílové skupiny s nástrojem, teda s tím produktem nebo službou toho klienta. Jo, a díky tomu, že ty tady to pochopíš, tak je až pak pátý krok za mě důležitý a to dát to do té reklamy, do té kreativy. Jo, takže až v tom pátém kroku třeba se soustředíme na to, aby jsme opravdu zveřejnili tu reklamu a věděli, co komu chceme říct. Protože mně přijde, že je to u spoustu, a to nechci nikoho dehonestovat, opravdu ne, ale přejímáme spoustu reklamních účtů a podobně, tak si všímám toho, že tady ty první čtyři kroky jsou úplně přeskočeny. Jo, že zkrátka někdo nastaví kampaně a neřeší. Jo, a jak to může mít úspěch, když jako, ať už je to Facebook, Instagram, Google, S-Click, YouTube, to je úplně jedno. To jsou jenom platformy, kde zveřejňujeme nějaké nabídky, něco prezentujeme. Jo, takže my si musíme dát strašně záležet s těma informacemi předtím, aby to vlastně dávalo v té reklamě pak smysl a ten klient mohl dostat teprve ty výsledky. To je dobře řečený, no. Tohle stop, když se na tím tak jako zamyslíš, to je hlavně je taky rozdíl v tom, když to uděláš takhle, řeknu, osobitěji, protože ono je asi velký rozdíl, když mu dáš fakt nějakou jako analýzu nějakých dat a ten člověk se v tom ani moc nevyzná, má tam nějaký cizí pojmy nebo něco, víš co, a když mu uděláš to, co děláš právě ty,
Mm-hmm, přesně tak. A tam se zase dostáváme k tomu, jo, že, jak jsem říkal na začátku, taková ta empatie, porozumění lidem, ono všecko to vlastně jako graduje v to, že máš pak spoustu jako nápadů, takže ty pak musíš sršet jako nějakou kreativní složkou. Jo, že prostě, když už pochopíš, kdo je ta cílovka, co je ten biznis, tak tam je strašně důležitý být zase kreativní a zamyslet se nad tím, a jak to teď propojit, aby to fakt bavilo ty lidi. Jo, tak dáme reklamu na Metu, dobře, ale co funguje teď jako na Metě, na Facebooku, na Instagramu? Jo, takže jsou to teď převážně třeba videa, musí to být vtipný, je tam pravidlo 3 vteřin, protože jo, máme jenom vteřinu. Jo, tak nebudu ti dát skákat, jo, ale zkrátka, že je tam strašně důležitý spojovat nejenom to, jak říkáš, data a analýzy, ty jsou samozřejmě předpoklad, ale umět to propojit i s tou kreativou. Jo, což je ta další složka u té Gorilla Space, že my se soustředíme fakt, tady je kreativita, tady jsou data a ono to mezi sebou fakt musí spolupracovat. Jo, protože ty na základě toho těch dat, co pak jako získáš, tak se něco naučíš a zase díky tomu, že do toho pak dáš tu kreativitu, tak můžou vzniknout nový kampaně, lepší reklamy, které třeba se naučili z těch dat, spojili se s nějakou kreativní složkou a vypadá to ještě lépe a poutavěji. Jo, takže tohle je taková synergie tady těch dvou směrů. Vás je tam teda víc v té firmě, pokud se nepletu, že jo, v té Gorilla Space. Vás je tam víc, že jo, na to nejseš sám a já jsem viděl, máte někde na stránkách nebo někde jsem to našel, máš vlastně tam měl takový ten obrázek, kde jsi byl uprostřed jako ten jako mozek a okolo byli ty lidi a vlastně to směřovalo všechno k tobě, dá se říct o těch lidí. Mě zajímá, jestli ty seš jakoby ten finální jako cut nebo ten, co to prostě rozsekne a řekne jako, že jo, takhle to bude, tohle je ten finální produkt a vlastně seš jakoby, dejme tomu, na konci toho řetězce a seš ten finální, kdo to urazítkuje. Jasně. Hele, ty jsi nás chytil ve zvláštní době zrovna, jako co se týče agentury, protože teď ten web, na který jsi koukal, tak je starý a vzniká úplně novej. Protože já jsem se spojil ještě s jedním kolegou a je to vlastně paradoxně můj učitel, který mě učil 8 let zpátky marketing. Jo? Takže teď teprve dáváme dohromady ještě úplně nový web s tím přesahem do těch dat, kreativity, výkonnostního marketingu. Takže během půl měsíce, měsíce to bude venku a myslím si, že to bude fakt velká pecka. Ale teď jsem zapomněla, co se ptal. Na co jsem se ptal? Ne, já jsem měl doplňující otázku, jestli ty seš ten finální člověk, který to schvaluje a jde to všechno jakoby přes tebe a končí to u tebe. Jasně. Tak je to tak, že zkrátka máme v týmu specialisty a pak vlastně jsem tam třeba já a je tam ten kolega Honza, kde my prostě čerpáme z těch 8, Honza i 10 a více let zkušeností. Takže ano, že já se vždycky snažím opravdu spojit s tím projektem, pochopit, o čem je a pak to řešit teprve v týmu, jak nejlépe zastřešit jako s těma specialistama konkrétně, jaký kanál. Jo, což znamená praxi. A co jsou tam třeba specialisti? No tak máme na Metu seniorní specialisty, máme na Google S-Click, a na zbožové srovnávače, jo, na texty, prostě tam máš pak, je to agentura, takže tam je velká škála toho, co musíš nabízet. Jo, ale jenom abych to vlastně shrnul, tak je důležitý, aby tam prvně nad tím byla strategie. Jo, o čem jsme se bavili přesně. Přijde firma, musí tam být někdo, kdo to pochopí ten projekt a rozdá to pak mezi ty specialisty, kteří to pak už technicky uchopí velice správně. A díky tomu tvýmu vhledu, že to pochopíš jako biznisově, tak oni o to lépe můžou pochopit, koho, kde a jak mají zacílit. A jak by ty třeba platformy mezi sebou ještě měly spolupracovat. Jo? Což třeba znamená to, že nikdy to není jenom o tom spustit reklamu na Facebooku nebo jenom na Google. Jo, to je taky takový přežitek v Česku mi přijde, že spoustu firm si myslí, že Google versus Facebook, že to jsou konkurenti, jako co se týče reklamy. Jenže že to jsou jako takový, že se musíme říct, jo, nálíp funguje to nebo to. Jenže podle mě je to o tom zamyslet se, že tady ty dva kanály, že jsou úplně rozdílné a jako my z nich můžeme dostat maximum, když mezi sebou budou spolupracovat. Což znamená v praxi to, chci produkt, nejdu ho koupit na Facebook, jdu na Google. Na Google si napíšu, co chci, dělám si nějaký research, projedu 5 stránek. No a vlastně na základě toho pak nastává nějaká rozhodovací paralýza. Já ještě nevím, jako co si koupím. No a kde se lépe spojit s tím člověkem, který se jako rozhoduje? Na sociálních sítích, kde prostě tráví ten svůj volný čas.
Jo, takže ty vlastně můžeš propojovat tady ty kanály mezi sebou a díky tomu, že nad tím přemýšlíš takhle komplexně, tak ti to zase dává ten přesah, jak to uživatele provést tím nákupním procesem až do toho cíle. Hmm. Bavil ses, nebo nakusil se tady toho, ten tvůj marketingový kurz, který jsi měl s tím tvým učitelem, nebo bylo to v rámci toho, protože my když jsme se bavili takhle, tak ty jsi mě posílal hlasovky a říkal si vlastně, že za poslední peníze jsi v té době měl, nebo jakoby za nějaký peníze jsi měl navíc, tak si to obrátil do toho kurzu a že to vyšlo, že to klaplo. A je to podobný příběh něco jako Vašek Tomanec, kterýho jsme viděli v minulé epizodě, tak je to něco podobného. Tak jenom taková jako teď mi to napadlo, taková spontánní otázka, protože jsme to nezmínili. Jo, vlastně až teď jsem si uvědomil, že je to paradox, ale to byl kurz jako s Honzou, no. To vlastně bylo, já jsem spolupracoval na začátku jako kariéry s jednou firmou a byl jsem závislý jenom na ní. Jo, jako freelancer udělal jsem tu chybu, že jsem nepochopil, že je boží být freelancer pro to, aby mohl jako diverzifikovat klienty a nebyl závislý na jednou. No a pak ze dne na den jsem byl jako vyhozen, jen tak, přímo odebrán jako z firmy. A já jsem se v tu dobu jako stěhoval, prostě poslední peníze, taky začátečnická chyba, tak jsem to dal do toho stěhování. A ty už jsi v té době měl přítelkyni, ne? Ano, to byla jako bývalá přítelkyně. A co ti na to jako řekla, když jsi řekl, že tvoje poslední peníze, které máš, narveš do toho kurzu? Já myslím, že tenkrát jsem to nějak jako neprobíral, že jsem si rozhodl sám za sebe. Víš, jako že bylo, že tam opravdu jsem se musel rozhodnout já, jo, ale přesně udělal jsem tu chybu, přestěhovali jsme se tohle a počítal jsem jenom s tím klientem, že to všecko se zvládne, no ale jak vlastně mě vyhodil, a tak najednou jsem přišel domů a říkám, já nevím, co jako teď budeme dělat, jako máme maximálně jako na příští nájem a pak nevím co. A tak jsem si řekl, OK, buď to teď můžu jít tady někam na HPP, nechat se zaměstnat a prostě co pak dál, jako jo, budu spokojený, budu se moc podívat na sebe do zrcadla a říct si, jo, tak jako jsem na sebe pyšnej, ne, jako, bral bych to asi jako prohru, už tenkrát mi to bylo jasný, tak jsem si našel tenkrát digitální kurz DigiCamp, kde jsem tenkrát ještě vlastně šel studovat Google Ads a S-Click. A díky tomu vlastně jsem pochopil ten marketing komplexně, protože já do té doby dělal jenom Facebook a Instagram. Jo, a jak jsem šel na tady ten kurz, tak jsem pochopil i tyhle kanály a díky tomu vlastně najednou jsem zjistil, že opravdu ten online, ten direct response marketing, který my děláme, tak můžu pobrat jako v celku. A to byla jako jeden z těch zásadních momentů té kariéry, si myslím. No a rovnou navážu tím, že kromě projektu, jako je, nebo spolupráce s Dáme jídlo, Evropou 2 a tak, tak je tvůj aktuální projekt Kubova English. O tom jsme se tady bavili před natáčením z okolností. Mě by zajímalo, je to, nebo řeknu to ve zkratce, je to jakoby zábavná výuka angličtiny. Jasně. Co řeknu. A jaký je Kuba klient? Protože bych ho teď chtěl nějak jako, ale já se na to napiju. Zdravím Kubu. Já taky se napiju. Ale Kuba je pankáč prostě, Kuba je jako ale je to něco, nás jako propojil, já věřím, že nějaký jako energie nad náma, protože já umím poměrně dobře anglicky, ale tenkrát jsem měl nějaký období, že se chci zlepšovat a bavil mě strašně Kuba, tak jsem mu napsal a měli jsme lekci angličtiny a jak jsme si povídali, tak jsme přišli na to, že asi smýšlíme dost podobně. A zakecali jsme se prostě o životě, o marketingu a takhle. A já jsem i hned věděl, že mu můžu pomoct, protože to je člověk, který má strašně dobře rozjetý, jako ten Instagram. Je fakt šikovnej. A myslím si, že už v té době to měl, než jsi s ním začal spolupracovat. Jasně, my spolupracujeme tak rok. A jak na tom třeba číselně jako byl, nebo? Tenkrát nějakých 170 tisíc followerů, teď má přes 190, mám pocit. Jo, už takhle měl. Jo, už opravdu byl jako rozjetý, jo, jako skvěle, ale nejel výkonnostní marketing. On opravdu všecko jako dokázal přes ten Instagram, což klobouk dolů, jako to si myslím, že je jako skvělý, ale o to víc jsem věděl, že když se spojíme, když mu dám jakoby to know-how, jak může vypadat ta výkonnostní reklama, tak to bude stát za to. Takže jsme několikrát se měl za ním do Poděbra, dali jsme si pivo, zašli jsme si třeba zaboxovat spolu nebo do posilovny. On říkal, přespal u mě na madračce. Že jo, v kanceláři na pankáče, hezky na madraci. Dělali jsme do 2 do rána třeba na kampaních prostě. No a pamatuju si, že už první kampaň, co jsme jako spolu spustili, tak to bylo fakt super, že jsme věděli, že to je ta správná cesta. A
a od té doby vznikají třeba každý 2-3 měsíce nová kampaň. Ta práce je ale hrozně pro tebe jako pestrá, ne? Protože když se na to tak podívám, tak ty jsi mě v té hlasovce i nahrával to, že ten Kuba chtěl jednou nějakou písničku složit o tebe nebo něco takového, nebo text na nějakou písničku, to jako já nepochopím, jak to můžeš vyprodukovat. Jasně, jasně. Hele, Kuba je jiný v tom, že normální klient ti napíše, dobrý den, tady bych poprosil vymyslet marketingovou strategii, která bude prodávat, a od Kuby si ráno otevřeš telefon a máš tam zprávu, hele kámo, jedu a natáčet nějaký video, prosím tě, tady je Hlídač kráv, vymysli mi na to text jako na angličtině. Jako slova, aby se to hodilo, a já to dneska přespívám. Jo. A takže takovýhle zadání máš od Kuby a ty se s tím musíš jako porvat. S tím, že mě to nedělá problém, mě to strašně baví. A ty jsi měl tu kapelu, tak to k tomu trošku sedí. Jo, vlastně, no. Já jsem měl kapelu teda. A hudební sluch aspoň nějaký. Já nevím, jestli bych ji tady zmiňoval, ale ne. Ne, bylo, ne. Bylo to boží. Fly 64, kdyby se někdo chtěl podívat. Teď nám přidám tisíce views. Ne, ale měl jsem na střední škole a možná i to, jo, všechno se tak spojuje. Protože, a tam se zase vracíme k tomu, já jsem spíš kreativní člověk a potřebuješ prostě mít nějak, nebo já jsem taková studnice na nápady už jako od střední školy, takže když mi někdo dá ten prostor jako Kuba, že mi řekne, hele, tady bych chtěl tady tu kampaň, vymysli něco, tak opravdu já se zavřu a za 2 dny vylezu třeba s 10 nápadama, z toho jsou třeba 2 použitelný, 8 jich může být přestřel úplně jako, ale vždycky to a něco. A co mě zajímá, děláš to i někdy jako metodou pokus omyl, že prostě něco na ten Instagram někam vypustíte, dejme tomu nějaký příspěvek nebo něco, a jako seš si, dejme tomu, jako nejistý nebo tak ohledně toho, nebo skeptický k tomu, jaký to bude mít dosah a tak? Stává se ti to? Neříkal bych tomu pokus omyl, je to asi nějaké očekávání toho, že se to jako nemusí vždycky jako povést. Jakože dokážeš předem odhadnout, který, dejme tomu, když nějaký reel nebo něco, tak dokážeš předem trošku jako odhadnout, jestli to bude mít úspěch nebo ne? Jasně, tak třeba jako v Česku to není tak těžký. Ono, když se podíváš na to, co teď jako funguje, tak Češi jako si užívají třeba jako bizár a podobně, jo? Takže čím víc jako bys dokázal do nějakého projektu, ale je to fakt jako tenkej led, dostat něco. Zrovna kleš. No, jako přesně. No, třeba to je, ale to je ukázka skvělého marketingu. Jo. Já nefandím úplně jakoby tomu, co se tam třeba jako děje a kdo tam bojuje. Já jsem spíš jako Octagon, UFC a takhle. Okay. Ale jako marketing, myslím si, přesně to odpovídá tomu, že trefili to, co v Česku lidi jako baví. Jo. A předtím, když byl Clash, tak co? Tak jsme všichni koukali tamhle na Jirku Káru a z 90. A na podobný jako bizární videa. A jako nevypovídá to o nás trošku něco? No tak jako mohli bychom se zamyslet a diskutovat tady. Já myslím si, že máme dost specifický soudek humoru jako Češi. Mm. Že prostě čím víc si můžeme do někoho tak žďobnout a jako říct si, jak je tohle vůbec sakra možný, že tohle je, tím víc nás to pobaví. A to je prostě ale něco, co dneska jako funguje a jako bude dál fungovat. Na druhou stranu ve spojení s marketingem ty to nechci zapojovat nějak na sílu, protože pořád buduješ něčí brand. A u Kuby třeba mi to přijde boží, že on je strašně jako vlastně přirozený, vtipný, autentický v tomhle, ale není to bizár. Jo, takže ta laťka třeba, nevím, jestli jsi viděl reklamy na poslední kurz ještě s Daberem. S Michalem Holánem. Mm-hmm, s Míšou Holánem. Tak tam právě jsem vymyslel nějaký scénáře, jeli jsme jako do studia a máš tam 2 talentovaný jakoby herce. Jo, jakoby, že Míša Holán je i skvělý herec a talentovaný Daber, že jo, jeden z nejlepších v Česku podle mě. Kuba je blázen a taky jako skvěle umí zahrát cokoliv. Takže jsme to využili do těch reklam a přesně místo toho, aby to bylo, že tam oba dva stojí, je tady kurz angličtiny pro začátečníky, pojďte si. Ne, tak jsme udělali, hele, čeho se lidi bojí, jako ti, kteří neumějí anglicky. No, že třeba osloví někdo na ulici a spustí na ně anglicky. Tak jsme prostě vymysleli reklamu, kde Míša Holán hraje českýho turistu, který prostě stojí někde a Kuba, jakožto turista, za ním přichází a oslovuje ho anglicky. Míša Holán spanikaří a utíká. Jo, takže dali jsme do toho takový jakoby vtip a až jako ve druhé části reklamy, kdy jsme vystihli ten třeba tu situaci, která jako
může reflektovat spoustu lidí a jejich strachy, tak jsme teprve dali, proč by si měli koupit ten kurz. Hmm. Takže je to propojení těch reklam, že by to nemělo být jenom pojďte si koupit něco. Je tam ten emoční zásah na začátek. Přesně to, tak. Dostat tam ty emoce, dostat toho člověka opravdu do té situace, kterou on může zažít. Jo, a to nemusí být vlastně ani nakonec bizár, o kterém jsem mluvil, to může být jenom to, že ty přesně víš, kdo je tvoje cílová skupina a co řeší. Hmm. To, když jsme u těch emocí, dokážeš, nebo používáš ještě něco jiného, kromě toho pravidla těch 3 vteřin, máš nějaký, nebo četl jsi nějaký třeba psychologický knížky, nebo něco, aby ses v tom oboru trošku jako s tím obeznámil, nebo jestli. Víš, aby ses rozšířil obzory, jestli máš, jakože asi tady neprozrazuji úplně jako nějaký deep věci, ale jestli můžeš třeba říct nějaký jako povrchově zajímavý postřehy, nebo tak, jak ta komunita těch lidí funguje. Hele, je tam několik strategií, co se týče psychologie. Já si myslím, že celý marketing je o psychologii a v tom, že ty neprezentuješ fakta, ale snažíš se ty fakta vzít a udělat z nich jako emoce a ty předávat lidem. Jo? Můžeme si dát zase příklad na tom, co řešíme, když si představíš, že je tady spoustu lidí, kteří by uměli udělat kurz angličtiny a prodávat ho. Jo, tak kdybys mezi sebe dal 5 učitelů kurz angličtiny a všichni by zveřejnili reklamu, tady kurz angličtiny, naučím tě anglicky. Ty nevíš, z čeho si vybrat a nevíš proč. A i kdyby byl ten kurz sebelepší, opravdu kvalitní, tak ty to těm lidem vlastně neprodáš. Takže ten marketing je strašně důležitý v tom, že my vlastně, naše práce je, a já ji beru vlastně v tomhle jako takovou game, že vezmu ten produkt, a snažím se tam prostě dostat ty emoce. Snažím se to obalit tím, aby to pro tu cílovou skupinu bylo fakt zajímavý. A díky tomu, že když 4 ostatní učitelé to budou jenom prezentovat, jako tady je nějaký kurz angličtiny a ten 5. to zveřejní jako hele, chápu, že máš strach mluvit anglicky. Pojď, tady prostě je nějaký řešení a naučím tě za určitý čas třeba, jak se jakoby zlepšit. Tak i hned ten, si zapamatuješ ten 5. produkt. Jo, a tohle je ve všem, to není jenom kurz angličtiny. Takže myslím si, že ta psychologie je strašně důležitá. Jedna třeba z nejznámějších strategií, jako jak dostat více nákupů, tak je FOMO, což je Fear of Missing Out. Je to zkrátka to, že my lidi máme strach, že nám něco uteče, strašně dlouho se umíme rozhodovat, než jako opravdu to rozhodnutí učiníme, tak je tady strategie a každý z nás ji už někdy viděl a to je, že prostě máš poslední šanci toho využít, zavírají se brány, jo, ta sleva tady už zpátky nebude. Jo, takže to je něco, co třeba s čím se dá jako opravdu pracovat v každé kampani, ale je to úplně ten povrch, nebo jako ten vrchol ledovce, co tady teď řešíme. To je opravdu, to by mohl být jenom samostatný díl o tady těch strategiích. Kromě toho FOMA je ještě Fear of Other People Opinion. Nevím, jestli to něco říká, ale je to ve spoustě knížkách a právě si říkám, jestli to i není spjatý s tím, že vlastně, když vidíte lidi toho Michala Holána třeba a vidí, jak tam jakože v vozovkách říká, že má problém s angličtinou, nebo on, myslím, že aj o tom mluvil, ne? Že nějak třeba v té výslovnosti nebo tak není tak dobrý, nebo to, tak se to učí i s tím Kubou, mají nějaký videa společně, tak není to i to, že ty lidi se v tom vlastně začnou vidět a začnou si říkat, jo, tak Michal Holan, takový prostě člověk, taková pro ně osobnost, jako má ten stejný problém vlastně jako já. Mm-hmm, určitě. Tak je tam nějaký tak to soucítění s tou cílovou skupinou, že jo, že zkrátka čím víc lidí, nebo když si řekneš, hele, tady ten člověk řeší to stejný, co já, no tak jasně, tak najednou procitneš tomu ještě daleko víc. Jo, a najednou to pro tebe není jenom kurz angličtiny, jo, nebo ale to zase řešíme kurz angličtiny, ono opravdu se to stahuje na skoro na kteroukoliv službu nebo produkt. Tak čím víc to dokážeš jako zličtit pro toho příjemce a udělat to, hele, jsme v tom jakoby společně, tak samozřejmě tím silnější emoce tam jsou a tím jednodušeji to pak prodáváš. OK, uzavřem tady to téma, přesunu se na další. Vývoj a trendy marketingu. To mě hodně zajímá, ještě mám tady takovou edukační složku, kterou tady mám rozepsaný, že nějaký jakoby tradiční marketing, to je třeba tisk, časopisy, vysílání a tak, vlastně snaží se oslovit všechny. A pak máme ten digitální marketing, ten děláš asi předpokládám jako je hlavně ty. Sociální sítě, webová reklama a vlastně cílení na určitou skupinu, to už jsme tady o tom mluvili, kde dostáváš okamžitou zpětnou vazbu. Zajímalo by mě za těch 8 let, co ten marketing děláš a co se v něm pohybuješ,
Jaký největší změny nebo tak na tom trhu vidíš? Protože zažili jsme covid, zažili jsme nějaký, jako nevím, jak moc tomu můžou jako marketingu, jako, jak to říct, jak do toho vstupují války, to asi nevím, ale dejme tomu hlavně ten covid třeba. Jak to vidíš, nebo změnil se ten marketing nějak během tady těch období? Jasně, tak primárně během covidu, kdy jsme se zavřeli všichni počítačům, tak to nebylo jenom období, kdy narostly asi úzkosti a deprese, ale zároveň i prostě počet interakcí online a aktivních lidí po světě. Pro nás jakožto online marketéry to byl velký jako benefit a myslím si, že spoustu lidí se tím stalo ještě víc závislých na těch telefonech a zkrátka bytí online. Takže to se hodně změnilo, ale já si myslím, že přesně, že paradox je, že ten největší trend pro mě jako v marketingu, protože trend se podle mě nerovná úspěch. Jakože spoustu lidí přijde a ptá se mě jakoby na trendy. Jaký jsou trendy a tak dále. A asi čekají, že řeknu jasně Reels, TikTok, podobně, to, co všechno jako každý ví. Ale za mě třeba, jaký je tady trend a vždycky bude, jako fakt přetrvávající, je mít funkční marketing, což znamená, že máš tady nějakou škálu od nuly do 100, když si představíš. A z 90% je pro mě ten hlavní trend, že ty máš vybudovaný jako pevný pilíře svýho marketingu, že víš, na jakých kanálech jsi aktivní a proč. Teď to řečíme z pohledu inzerenta, firmy nebo podnikatele. Víš, proč oslovuješ lidi na Metě, proč na Google, proč na Eskliku, proč na YouTube, na zbožových srovnávačích, to je jedno. A to ti nějakým způsobem generuje cash flow. A i z těch 10% se přesouváme k těm krátkodobým trendům nebo k těm jako to, co se děje. Což znamená, dobře, je tady Reels, je tady TikTok. Tak to můžeme si s tím nějak hrát a zakomponovávat to do těch předešlých 90%. Protože mi přijde, že spoustu lidí, jako spoustu firem, řeší jenom ty trendy a snaží se jet jakoby na těch trendech a neřeší těch 90% předtím, který opravdu drží ten projekt celkově. Jo, a když bychom se teď přesunuli do těch 10%, třeba na který se asi ptáš, tak jasně, tak jako Instagram nám dává teď neskutečnou příležitost jako organicky prorazit. Jo, jakože když budeš tvořit spoustu kontentu, budeš zkoušet dvakrát, třikrát denně jako přidávat Reels, tak ono dřív nebo později se ti nějaký takzvaně jako urve, jo? Což znamená, že bude mít desítky nebo stovky tisíc jako dosahu. Díky tomu je tady skvělá příležitost, jak oslovovat lidi zadarmo, že nemusíš dávat jako doplacený reklamy, peníze, ale prostě vykoupíš to svým časem sice, ale budeš se snažit a organicky oslovíš lidi. No a pak jsou teď moderní takový ty organické strategie, možná jste si už toho všimli, že Reels jedeš a je tam třeba zajímá vás, jak zhubnout 5 kilo za týden, napište do komentáře hubnu a já vám pošlu zdarma e-book do zpráv nebo něco. To roztočí ten kolotoč toho algoritmu, že? No, jednak, ale zároveň ty už to máš i salesovou strategii. Jo, ty vlastně, díky tomu, že ti tam někdo napíše komentář, tak ty víš přesně, jaký člověk to napsal, ty můžeš jít na jeho profil, máš tam překopírovanou zprávu, každému pošleš do zprávy to samý. Hele, tady je e-book zdarma, moc děkuju, on si to přečte, na konci je nějaký call to action. Hele, ale jako teď ses dozvěděl nějaký základ, jestli tě to opravdu zajímá, tak tady mám placený program. A vlastně je z toho takovej jakoby prodejní funnel, který může být funkční velice dobře jako organicky. Jo, takže tohle teď jeden jako z trendů, co si všímám čím dál tím víc na TikToku i na Instagramu. A zase jsme u té psychologie, když se nad tím tak zamyslí, že doufám, že to teďka můžu říct, že mě vašek nezabije za to, ale on, když mě posílal právě, jsem byl v Řecku v tu dobu a on mě posílal video zrovna jakoby, že bych chtěl do toho podcastu nebo tak. A teďka jsem aj viděl, že založil Hero Hero a oslovoval ty lidi, kteří mu odpověděli na nějakou anketu nebo něco, že by o to měli zájem, tak jim vyloženě nahrával hlasovky, nevím kolik hodin v kuse, ale nahrával jim hlasovky. A zase jsme u toho, že to je přesně ono, že takhle ty lidi, takhle se jim jakoby vyjdeš do té hlavy a možná i na ně vytvoříš trošku tlak, ne? Protože je tam ta vazba toho, že máš pocit, že s tím člověkem máš nějaký vztah. Jasně. A že to je geniální vlastně jakoby strategie. Máš pravdu. Ono ten vztah vlastně máš, ty se tím tvoříš. Jo, já ti můžu dát příklad. Je známý Facebook marketér jako v Evropě, jmenuje se Patrick Wind, je z Německa, žije ve Španělsku. Jako doporučuju, je to fakt jako šikovnej marketér. A já si pamatuju, že jsem chtěl jít do jeho školení tenkrát pár let zpátky a přišlo mi na WhatsApp video od něj.
Jo, že ležel v posteli, měl zlomenou nohu a začal prostě hi Derek a jako teď mi začal vysvětlovat, co se mu stalo a až pak jsme přišli k nějakému jako kurzu a najednou ty ten pocit máš takovej, že jo, tak my jsme asi jako skoro kámoši nebo tak, že jo, pak se probereš, jo, ale já fakt věřím, že spoustu lidí si to jakoby myslí a je to za mě jako vlastně dobrá strategie, protože ten člověk to svý jméno dává daleko víc šanc, jako když fakt jako s těma lidma komunikuješ, ty se musíš o to víc snažit, ty ten nátlak máš i na sobě, jo, ty to nedáváš jenom na ty lidi, jakože oni prostě teď tě znají, oni vědí, že můžou říct najednou o Patrikovi Vindovi nebo o Vašovi, jo, tak to za to nestálo, on si ten tlak vlastně na sebe tím taky jako dává, o to kvalitnější práci musí. A tady tím mám jako jeden skvělý příběh, který je úplně jako za hranou a to je třeba americký přístup. Já jsem se jednou přihlásil do jednoho funnelu takovýho, že prostě jsem se přihlásil, jak vydělat asi víc peněz, prostě klasický americký funnel, zadejte e-mail, ozvali se mi ty američtí salesáci, pozvali mě na call, já jsem s nima šel si zavolat, během půl hodiny mi dali dalších 5 produktů zdarma, jakože mě chtějí jako vybavit do jako mý kariéry, ať se mi prostě daří, že tady mám něco na time management, tady na projekt management, tady jak líp dělat Facebook ads. Tak jsem to bylo, když založil tu agenturu? Ne, to je třeba 5 let zpátky, fakt? To bylo na začátku, no tak ne 5 let, ale na začátku covidu, jo, dejme tomu 3 roky, 3-4. No a tak já z toho byl nadšený a říkám, tyjo, ale když se říká, že zdarma nikdy není zdarma, tak jsem tak jenom čekal, jestli fakt něco přijde. No a pak vlastně mi přišla zpráva na Facebooku, oni s tebou taky, jako udržou kontakt na Facebooku přes Messenger, co takový kámoši, a že si se mnou chce promluvit CEO té společnosti. Jo, oni byli z Nashvillu, tak jsem si říkal, no tak jo, tak jako vzlížím k ním. Já jsem fakt to byli týpci, který já znám, jako který jsem sledoval roky. Tak jsem s nima šel na ten call. A najednou jsem se ocitl prostě na sales callu, který byl fakt velice, velice propracovaný v tom, že první půl hodina byla jenom o mně. Oni mě nechali cítit se jako největší král, že prostě, hele, teď nám prosím tě vyprávěj. A my chceme pochopit, jak přemýšlíš a jak tě můžeme dostat k tvým cílům. Takže já jsem jim řekl úplně všechno. Jaký jsou moje cíle, kolik si chci vydělat, že chci postavit tamhle třeba rodičům barák, jako jakoukoliv jako motivaci za těma penězma, kterou jsem tenkrát měl. No a po půl hodině se stalo to, že oni to katli a řekli, OK, můžeme ti pomoct, ale teď od tebe chceme, abys jako nám dal svou kartu a koupil si tady to školení za 10 000 dolarů. Jo. A teď jako já si říkám, ty vole, já jsem neviděl ani žádný web, žádnou landing page, nic, tak proč vám mám dávat jako 10 000 dolarů, to je jako velká částka, co si budem? A teď tak jsem mu říkal, hele, asi ne, ještě je to v angličtině, takže si tak nevěříš jako normálně v češtině. No, jo. No a teď ten amík na mě začal, OK, takže ty patříš mezi ty lůzry. A teď já, jako teď se cítíš na tý židle takhle malej, že tam začneš zajíždět a říkat, no asi jo, ty, nebo já nevím. A tak říkám, hele, stejně asi do toho nebudu, moc se omlouvám. On, tak jo, udělej pro mě jednu věc. Mám teď telefon a zavolej svým rodičům, že jim nikdy nevezmeš na tu dovolenou, nebo že jim nepostavíš ten barák, že jsi prostě loser. Nebo běž za svou přítelkyní a řekni, že prostě to nikdy nedáte společně. Jsou hajzlové, co? Jako, to byl takovej nátlak, že o tom, o čem se bavíme, o té psychologii a tohle, tak třeba tady to byla úplně pro nás jako Evropany. Já nevím, jestli v Americe je to normální nebo ne, ale jestli jo, tak z toho mám jako strach, protože umím si představit, že kolik lidí jim vlastně tu kartu dá a dalo těch 10 000 dolarů. A paradox je, že o půl roku déle mi přišla zpráva, že to mají ve slavě, jestli si to nechci koupit za 500 dolarů. Jo, takže já jsem... asi to nešlo moc dobře pak. Ne, jako nešlo, no. A abych ti řekl pravdu, tak já jsem udělal, abych se mohl rozhodnout, jak oni mě dostali do takové rozhodovací paralýzy, jako tím, že buď to teď nebo nikdy, tak já jsem na tom kolu jim tu kartu dal a dal jsem jim zálohu 1 000 dolarů, abych se mohl do druhého dne rozhodnout. Jakože oni na mě tak zatlačili, že mi řekl, OK, ale chápu, že teď nevíš, jestli jo nebo ne. Máš na to 24 hodin, ale chci tady garanci, že o tom budeš přemýšlet. Takže mi dáš zálohu 1 000 dolarů. Jo. Byla to opravdu záloha, vrátili ti to? Jo. Jo. Jako byl jsem překvapený, už jsem s tím nepočítal, ale druhý den, když jsem napsal, že do toho nejdu, tak mi přišla taková zpráva, jakože jsem nicka, loser,
prostě pohodě říkám, OK, tak asi jo. A tady ty prostě vracíme. Jo, ale už nikdy ti brány neotevřen, mi napsal, jo. Takže tohle ještě jako odvrácené i třeba od, jako nějaká jiná strategie, která se jede jako v zámoří. To je zajímavý. No a věc, na kterou jsem se tě chtěl zeptat, protože sám s tím mám zkušenosti, je ale asi za poslední dobu jako nejvíc výrazná změna v tom marketingu, a to je asi nástup umělé inteligence, že jo, AI. Jak moc velký vliv to mělo na tvoji práci, nebo do jaké míry je to ovlivnilo? Mm-hmm. Tak záleží, jestli řešíme AI v celku nebo jenom ChatGPT, protože... Myslím AI v celku, protože jo. Máme i jako stránky na ty shorty, reely a tak, že jo, který ti to automaticky vytvoří. Ještě jsem koukal, když jsem to dělal, jako, tak ti to ještě zhodnotí, jako, jak moc emočně to zasáhne ty lidi docela, jako percentuálně a tak. Jasně, jasně. Takže to je jako hustý. Je to urychlení. Jo. Já si myslím, že na to AI... Jsou tady jako dva možný pohledy. Buď to takovej ten, opravdu ten mindset, ježiš, to je hrozný, co budem dělat, budem bez práce a tak dále. A nebo si opravdu říct, hele, je tady AI a já se buď to s ní naučím fakt co nejdřív jako pracovat a budu jí studovat a díky tomu budu strašně napřed. A prostě využiju to. Takže třeba moje snaha je ta fakt být v tom kovanej, jako fakt se snažit chápat jakýkoliv jako teď posun, kam to půjde. Protože nám to strašně času jako ušetří. Jo, samozřejmě mohl bych řešit to. Jo, a nebude to všechno automatizovaný? Nepřijdu i já jako marketér o práci? Já nevím. To jsou věci, které já nedokážu předpovědět a vždycky tam bude potřeba nějaký jako lidský touch, jako za mě, aspoň tak to je pořád vidím. Ale když se s tou AI naučím pracovat, tak já stihnu daleko víc práce za méně času, můžu tu svoji denní baterku, kterou jako bych si jinak vyčerpal velice rychle, tak s ní vynakládat o to jako rozumněji a dávat jako to do aktivit, na kterých fakt záleží. A používáš, já jsem používal, to se jmenovalo Opus, to jmenovalo jakoby, nevím, jestli to znáš, je to vyloženě AI na ty reely a tak, a vytváří ti to, používáš to i ty, že ti to vygeneruje asi jako, nevím, jestli nemáš captions třeba na... Jasně, captions, jo, ale mě videa jako dělají editoři, takže tam já se v tom úplně za stolik třeba neorientuju, ale vím, že captions jsou skvělý, i ten CapCut jako čím dál tím víc těch automatizovaných feature tam je, takže to taky strašně pomáhá. Ale spíš jako asi nejvíc, co si myslím, že fakt nám může pomáhat, tak je ten ChatGPT teď momentálně. Když opravdu se naučí s těma promptama, že si povídá s tím chatem GPT a nezadáš mu něco moc obecného, ale vycvičíš si ho, tak už teď jako to, co ti dokáže dát za výstup, tak je výborný. Hele, i s těma aktuálníma informacemi, jak to pracuje ta nová verze, to je 4, myslím teďka, ta nová. A mně se teďka stalo, to řeknu zrovna, že já jsem vlastně komentoval jako zápasy sportovní a teďka jsem si vždycky vypisoval strašně složitě ty informace o těch jednotlivých hráčkách a tak z webu a tak. A kamoš mě říká, proč to děláš takhle, ty vole? Říkám, tak jako jak bych to měl dělat? A on mě říkal, tak AI, a já jsem říkal, jako tak to nepracuje s vlastně jako s aktuálníma informacema. A teď nevím, jestli víš, jak je od Edge ta umělá inteligence, že vlastně Microsoft Edge má vyloženě v prohlížeči tu umělou inteligenci a ona právě pracuje, ona je free a pracuje s těma aktuálníma datama. A teďka on tam dal ten seznam těch hráček a teďka napiš ke každému nějaký zajímavý informace, vyjel ten list, přesně to, co jsem si popsal na té A4, jsem měl do jako 2 minut vyjetý takhle. Super. A sral jsem se s tím třeba 3 hodiny a teďka jakoby díky tomu jsem to mohl mít za půl hodiny hotový. No jasně, jasně. Jakože to je prostě... Hele, je to ale je to o tom, jak to pojmeš, protože zase na druhou stranu si říkám, že to může i trošku jako... Že ta populace hloupne díky tomu. Víš, si říkám trošku, že aj... Jako to je vlastně to strašidelné, že musíme čím dál tím méně přemýšlet. Jo, ale zase na druhou stranu, jako díky tomu, když to využiješ na správné věci, třeba pracovní si myslím, tak ty můžeš mít fakt víc času pak na to. A pokud nechceš být jako ten hloupej člověk, který fakt už ten mozek nenamáhá, tak si najdeš kam tu energii jako fakt věnovat, kde na tom třeba záleží, třeba osobně. Jo, že pak budeš mít víc energie i třeba tamhle jenom na budování jako vztahu díky tomu, že za tebe vyřeší tamhle e-maily, možná i do budoucna AI. Jo, mně se i stalo jednou, já jsem byl někde jako
hodně emočně jako zaangažován v jednom e-mailu, až to znělo jako hodně neprofi, tak jsem to jenom tomu chatu GPT jako napsal, prosím tě, můžeš to napsat nějakou klidnější formou. A vlastně díky tomu jsem si uvědomil, že v té práci občas je to strašně důležité jako i profesně, že nás to dokáže tak jako nasměrovat tak, jak bychom pořád v té práci chtěli jako být jako co nejvíce profesionální. Jo, ale pak jako je druhá část, když odejdu z práce, tak pro mě ChatGPT jako končí a snažím se být normální jako člověk, který si přečte knihu, který si poslechne nějaký podcast, který věnuje čas svým blízkým lidem. Jo, takže tohle, to, myslím si, že to fakt je o člověku. Kolik denně takhle pracuješ? Nebo tak, jako... S tím chatem GPT? No, myslím jako celkově, kolik jako denně tak jako strávíš jako času prací. Hele, tak jelikož jsme na začátku budování agentury, tak teď je to klidně 12 hodin denně, to i může být. A s tím, že to ani nevnímáš, jako, že to je jako práce. Mě to baví. Víš, jako, že buduješ něco svýho, já jsem se v tom jako našel. A máš tu vizi, že? Je tam ta vize, kterou jako následuješ, máš tam super lidi v týmu, pro který chceš jako pracovat, o který prostě chceš, aby bylo dobře i postaráno. Takže to mě strašně baví. Ale ta vize dlouhodobá je, myslím, jako snižovat ty hodiny samozřejmě a postavit to co nejvíc automatizovaně, když jsme u toho. Tak ono 12 hodin, to je docela dost. No jasně, to nevydrží dlouhodobě. Tak, no. A život jako pluje, že jo, to no. Prostě to nezastavuje, takže. Přesně. Já ti moc děkuju, dočerpali jsme všechno, co jsem měl, jeli jsme i spontánně, to byla jenom taková osnova teda 4A4, ale moc jsme podle toho nejeli. Super. Doufám, že jsem tam něco nezapomněl, nějaký zajímavý téma, myslím si, že ne. Děkuji moc Rentálii za poskytnutí tady těch prostorů, filmové techniky a tak, kdybyste chtěli, určitě vám tady nechám odkaz na jejich web a nezapomeňte se tam podívat. Děkuji Davidovi a všem okolo. A... děkuji ti moc, Darku, že jsi byl 6. hostem Svobodacastu. Já děkuji, užil jsem si to. Když tak klidně ještě řekni něco, jestli... Nebo spíš tady asi. Tady já moc děkuji, jestli jste to dokoukali až sem, tak si to oba dva neskutečně vážíme. Kdybyste mě chtěli sledovat, tak určitě mě sledujte na sociálních sítích, Darek, podtržítko Golebiovsky, nebo kdybyste potřebovali třeba pomoc s marketingem, tak mrkněte na gorillaspace.cz. Můžeme se spojit a rád vám ukážu, jak třeba můžeme najít společnou cestu. Mějte se hezky a díky. Tohle byl Darek Golebiovsky a zbytek tohoto dílu, jak jsem řekl, na Hero Hero, který si určitě místo toho kafe ve Starbucksu kupte. Díky moc, Darku. Díky. Díky. Měj se. Taky. Jaká je podle tebe nejlepší sociální síť jako na marketing? Jako objektivně je to Instagram? A je úplně jedno, jestli ten člověk je na Facebooku nebo na Instagramu. Aha. On si ho najde kdekoliv. Ať už je ve feedu na Facebooku, ať už scrolluje Reels, tak ty si ho díky tomu najdeš. Jasně. A napíchl se ten Facebook. Je Facebook jako ještě vhodný prostředek vůbec jako pro marketing v dnešní době? Nejvíc. Fakt? Nejvíc? Hele, kdybys mohl zmínit největší chyby, které lidi dělají se sociálníma sítěma?